Vítejte u gravitačních zpráv. Už zase. Nefunguje podvozek. Dobrý. Ani radar. Tak trošku přidej. Došlo palivo. Zrovnej se. Porvalo se křídlo. To bude dobrý. Druhý křídlo taky. Dobře, to bude. Klesej. Klesá. Wow. Wow. Co, bylo byl teda úlet? Co takhle člověk normálně večer sedí, maká na zprávách na téma vláda, hodí vás na Twitter a co nevidí? Evgenij Prigožin, šéf žoldácké skupiny Wagner, si zahrál na Lunu 25. Puch. Víte, v Rusku bývá poměrně standard, že nepohodlní lidé vypadnou z okna. Když to někoho zapít opravdu hodně brutálně, tak okno vypadne z něj. je... Krev a střeva úplně všude. No jo, ale tady si očitně dál někdo záležet a jelikož v letadle nejdou otevřít okna, tak vyhodili celý letadlo. Jajks. Nicméně fakta. Ve středu večer vystartovalo z Moskvy soukromé letadlo směr Petrohrad. Jenomže nedoletělo, protože ho v šest večer někdo sundal na Tverskou oblastí. Není známo jak. Špekuluje se o bombě, špekuluje se o tom, že ho sundal ruský protiletecký systém. Znáte takovou tu hru, jak se střelujete slepice? V Morhunce to tuší jmenovalo. No tak něco v tom stylu. Na palubě bylo celkem 10 lidí, 3 členové posádky a 6 cestujících. Mezi těmi cestujícími byl, jak už určitě všichni víte, Majitel žoldácké skupiny Wagner, Evgení Prigožin. Chlápek, který vypadá jako Bainův strejda. No, rozdíl je tu pochopitelně ten, že Prigožin nemá masku a Bain leteckou katastrofu přežil. A taky tam byl Dimitri Utkin, vojenský velitel Wagnerovské skupiny a taky člověk, který pravděpodobně dal té skupině jméno Wagner, protože Wagner je jeho volací znak. A taky ten člověk, který vypadá jako postava z filmu Šílený Max. <laughs> jo, mimochodem, víte, jak Rusko mluvilo o denacifikaci? No tak vzhledem kytováním, který tady ty Jutkin má, bych řekl, že se konečně začalo dařit. Kromě těch dvou byly na polobě ještě tyhle další lidi, kteří nejsou až tak moc důležití, ale já myslím, že o nich nemusíme mluvit, prakticky se dá říct jen to, že kdo v současné politické konstelaci sedne s pregoždem do letadla, ten si kladuje o Darwinovu cenu. A otázka teďka není, kdo chce zabít Jesse, spíš kdo chtěl zabít Prigožina. Víte, Evgení Prigožin si tak trošku podepsal vlastní ortel, když se pokusil udělat, no nevím, jestli by to můžeme nazvat státním převratem, já osmě tomu říkám stupidní vzpoura. Měl jsem tady o tom video a jako Wow, Rusko je jedno velké divadlo, kde pořád hrají samé frašky dalo by se říct, že Prigožin se kvůli tomu tomuhle nechal zabít. Když jak se na to video podívejte, myslím, že jsem to tam popsal docela obsáhle. Čistě pro pořádek Evgení Prigožin je, jak už jsem říkal, majitel ruské žoldácké skupiny Wagner, bez kterých by jako některé operace na Ukrajině příliš nefungovaly. A co je taky důležité, nikdy se mu přezdívá Putinův kuchař, protože Prigožin začínal jako majitel cateringové skupiny. Tak, vzhledem k tomu, jak Prigožin skončil, by šlo mluvit o tom, že byl expert na grilování, ale to bych se radši netahal. Tak je důležité říct, že Prigožin byl oligarcha a vázel na sebe celkem hodně moci a měl hodně sporů s ruským vojenským velením, které obvinoval z toho, že sabotují Wagnerovské snahy na Ukrajině tím, že jim nedodávají munici. Tady je legendární video, velice rád pustím znovu. Toto párně, Wagner, které dnes, ještě krov svěží. Сними все. А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы. И чьи-то сыновья. И те, блядь, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь. Пидая. У нас нехватка боеприпасов 70%. Шойгу! Герасимов! Где мои припасы? Посмотрите на них, су... Ж... И, если это с той муницией, правда, не если это была про пригожена инзаминка, как сбавить людей, которые не имели рад, то это похопительная вопрос. Dá se taky tušit, že ten Wagnerovský pokus o spoudu, který trval dva dny a potom se na to trávě bodli, když byli kousek před Moskvou, měl být jenom o tom, že chtěl prigož zatlačit na Putina, aby se zbavil Šojgu a Gerasimova. Pro pořádek, Sergej Šojgu je ruský ministr obrany a člověk, který vypadá jako něco mezi Leonidem Brežněvem a Malice Tungem. Ano, vím, že v kontextu Ruska je ministerstvo obrany téměř oxymoron, ale to bych tady nedát rozmazával. A Valerij Gerasimov je náčelník ruského generálního štábu a člověk, který na všech fotkách vypadá, jako kdyby litoval všech svých životních rozhodnutí. A ano, Prykoži měl tady tyhle ty dva asi tak krát jako hemeroidy. Právě proto si jich chtěl asi zbavit a chtěl tou spoudou donutit Putina a tě vykopne. V tom videu, kde jsem řešil Wagnerovskou spoudu, možná pokus o nebo jak to chcete nazývat, to je asi irrelevantní. No prostě v tom videu o té Wagnerovské stupiditě jsem řekl tady tohleto. Kdo je tedy vítěz a kdo poražený? Tak to se ukáže v následujících týdnech. Jestli skutečně dojde na změny na ruském ministerstvu obrany, tak vyhrál Prigožin. Jestli Prigožinovi mezi tím někdo vytapetuje pleš olovem, tak vyhráli Šojgu a Gerasimov. Šojgu a Gerasimov. Můj odhad nebyl úplně tak přesný. Místo toho, aby někdo Prigožinovi tapetoval plešku, mu někdo olovem vytapetoval celé letadlo. Když už jsme u toho, jak si Prigožin stěžoval na nedostatek munice, tak teď tu munici dostal. V podobě rakety přímo do letadla. Já, když už jsme u toho, u toho, tak... Já jsem vlastně geniální zpravodajský kanál. Moje video, který jsem vydal v neděli, prakticky předpovědělo o budoucnost, ale ono je pravda, že Rusové jsou v tomhle tom ohledu trošičku předvídatelní. Jo, a asi nebude náhoda, že ta wagnerovská spora vypukla 23. června a prý zabili 23. srpna. Tady někdo ujíždí na symbolice. Pointe, nebo respektive závěr té spory byl takový, že Prigožin uznal, že přestřelil a Wagnerovská skupina se měla odlifrovat do Běloruska a do Afriky, kde se měla věnovat dalším podružným úkolům. Konec konců jsme i viděli video Prigožina v Africe, kde mluvilo o tom, jak tam 50 stupňů a jak prostě Wagner získává nové pozice. Mám jednu jedinou otázku, proč tam doháje nezůstal? Já kdybych nastral Putina, jak se odstihu na druhý konec světa a nechávám svoje pobočníky, aby startovali auto. V takové situaci já bych si nesedal v Rusku na letadlo, protože tím si přímo kóduju fotku, aby mi někdo sundal. To je taky na Darwinovu cenu pro Kristové rány. A jaké jsou na tuhle událost reakce? No, reakce Moskvy je. Reakce Ukrajiny je. Reakce světa je. A reakce hodně lidí v Rusku a hlavně žoldáků Wagnerovy skupiny je... No! Umíte si to představit sami, že? Na Wagnerovské budově v Petrohradě dokonce udělali ze světy kříž. A lidi jim tam dokonce nosí kytky a věnce. To je, jak kdyby umřel národní hrdina zatraceně. No, lidi se furt nemůžu rozhodnout, teda v Rusku. A někteří flastenci u nás taky neví, jestli teda jako pregožiny národní hrdina, nebo bastard, který se spouřil proti Putinovi. Já bych je v té šredingrovské nejistotě, nejistotě, nechal. Je na to pozorovat. Taky bych mohl zmínit to, že něco bublá pod povrchem, protože žoldáci z Wagnerovy skupiny nejsou úplně potěšení z toho, že jim někdo sundal majitele a velitele. A hovoří se o nějaké záškodnické činnosti? Možná. Minimálně v Bělorusku na Wagnerovských základnách pozvypínali internet, respektive Lukašenko jim vypnul internet, aby spolu Wagnerovci v Bělorusku nemohli komunikovat. A co já vím, třeba z pomsty se nepokusili ovládnout Bělorusko. Vzhledem k tomu, že běloruská armáda je víceméně ve rozkladu a rusové potřebují mít svoje jednotky na frontě, tak kdo by jim v tom zabránil? Jo, a taky začali rozebírat už jednu Wagnerovskou základnu. Jsem moc zvědavý, co se bude dít. Jestli se někdy budete nudit, přečtěte si něco o tom, jak likvidovali jeničáře. To je počteníčko, tak schválně, jestli tady bude podobná situace. No a Wagnerci, tady minimálně papírově skončí pod kontrolou ruského ministerstva obrany za ten oxymoron. Nějaký čas zpátky totiž právě ministerstvo obrany vyhlásilo, že žoldácké a polovojenské skupiny v Rusku nemůžou existovat, aniž by měli jejich členové, miněno vojáci, miněno žoldáci, smlouvy právě s ruským ministerstvem obrany. Byla to snaha tak nějak sjednotit ruské ozbrojené síly, protože on je v tomto celá bordel, jako co byste chtěli, Rusko. A taky se ano říká, že tohle bylo jeden z důvodů té spory, protože by to omezilo Prigožinovu moc. No tak, ten se teďka ztráty moci bát nemusí, když ztratil výšku. Zajímavé to ale bude, co se týče ruských aktivit na středním východě a v Africe. Tam totiž ruské aktivity držely pohromadě právě Wagnerovci, respektive Vágnerovci byli tou hybnou silou ruských aktivit v Africe a na Blízkém východě. A co jsem tak četl, tak minimálně v Sýrii, No v angličtině je výraz, že někdo jede bananas a sice, že mu úplně hrábne, tak jako to jsem velice zvědavej, co se bude dít v Sýrii. Až tam něco buchne na ruské vojenské základně, nebo tam odbouchnou nějakýho oficíra, tak víte, odkud vytrvané. Ví jo a na závěr takový střípek do skladačky. Sergej Surovkin skončil ve funkci velitele ruských leteckých sil. Pravděpodobně je v kriminále dost možná už je... Náhoda? Nemyslím si. By the way, taky dlouho nikdo neviděl mluvčího Kremlu Dmitrie Peskova. Mám pocit, že se dějou stalinský čistky. <laughs> Já vím, že ten vtípek používám často, ale akcie výrobců popcornu poletí hodně vysoko. A slovo na závěr. Rusáci včera neměli ze moc dobrý den. No tak, jednak jim drony zautočili přímo na centru Moskvy, prostě Ukrajinci zase poslali drony na Moskvu a trošičku to tam povybuchovalo. Taky přišli na Krymu o systém S-400, to je celkem drahý protiletecký systém, tak je to modernější varianta S-300. Detaily tohoto případu jsou na nejvíc zajímavé. Prostě Ukrajinci udělali operaci Hit and Run. Udělali výsledek přímo na Krymu, rozstřídali, vyhodili do povětří a zase odjeli. To musí být překvapení, když se takhle ruský voják zajde vychcet ke křevíčku, najednou někdo promluví ukrajinsky a, a má dochcánu na zbytek života. milé, že? A aby toho nebylo málo, taky přišli o vrtulníček MI-8. Ovšem ne tím stylem, že by to někdo sestřelil. To ne, to by nebylo až tak nic zajímavého. Prostě posadka toho vrtulníku nastoupila, odletěla na ukrajinskou stranu fronty, tam se vzdali a předali vrtulník do rukou ukrajinské armádě. jejda. Jako, pokud jste někdy, pokud jste někdy měli den blbec, tak jste ho nikdy neměli takhle blbe jako Rusové včera. A to je z mého slovního pojmu úplně všechno. Toto video snatočil natočilo trošičku horkou jehlou, tak doufám, že bude dávat smysl a to video o vládě mám rozestříhaný a uvidíte ho v neděli.